kapitola 0 až 20b, strana 11, první cvičení. Prohlížej a nakresli podle osy. Takže prohlédneme si, prohlédneme si první obrázek. Je zde obdelník a já ho mám nakreslit podle osy. Čili jako kdybych ten papír přehnul podél osy a ten obdelník obtisknul na druhou stranu tak to zkusím. Tato strana je jeden sloupeček od osy, takže já ve stejné vzdálenosti narýsu tuto stranu. Druhá strana má čtyři čtverečky délku, takže jeden, dva, tři, čtyři a doplním to do obdelníku. A je to. Ještě si zkusím něco. Tak třeba tady ty dva Čtverce. Tenhle ten čtverec má svoji stranu přímo na ose. Takže vlastně ten obtištěný bude mít tu samou a na druhou stranu čtverec vždycky dva čtverečky strana. Tak, tenhle ten čtverec je vzdálený dva sloupečky od osy, takže to si musím napočítat na druhou stranu taky. A dodělám čtverec. Tak něco jsme si ukázali, zbytek zkusíte sami. Jedeme dál. Druhé cvičení. Podobné, přečteme si zadání. Prohlížej a vymaluj podle osy. Tak všude máme obdelníky, jenže se liší v tom, jak jsou vzdálené od osy. Tak já jsem třeba modrou barvu. Tento obdélník je přímo na ose, takže obtisk bude také přímo u osy. Tento obdélník je jeden sloupeček od osy, tak já ho tak udělám. Dva sloupečky od osy a tady tři, to už zkusíte sami. Tak, podíváme se na třetí cvičení, přečteme si zadání vymaluj, já si změním ještě barvu, takže ještě jednou, vymaluj E3, O3, I3 a poté vymaluj podle osy. Tak, na E3 si vemu červenou barvu. Řádek E, sloupeček 3, řádek E, sloupeček 3. Tak, mám. Na O3 si vemu zelenou. Řádek O, sloupeček 3. Řádek O, sloupeček 3. Tady. Tak. Na I3 si vemu modrou barvu. Řádek I, sloupeček 3. No a nyní to přeneseme žlutě přes osu, podél osy. Tak, ve stejném řádku tři čtverečky od osy. Tady. Ve stejném řádku tři čtverečky od osy. Tady. Ve stejném řádku tři čtverečky od osy. Tak a mám to jaké barvy? Zvolíte vy, to už je úplně jedno. A cvičení čtyři, to je něco podobného. To si zkusíte sami, čili prošli jsme celou stranu 11.